Koukám. Nohy na zadek, jo. Tady je ten dárek. Nespadni ze schodů, Maďare. Tady, Kájo. To je jeden pro obě dohromady. Znáš to? A co? Neznáš? Znáš to, Kájo? Medvíci. To nejsou včelí medvíci, to jsou včelky. Mami, my jsme dostali DVDčko včelky. To se bude líbit tatínkovi. Ale pojď sem spala těch šanda, ty machře. Pojď sem. Tak co vidíš? Jak to vidíš? Nějak se mračíš, Maďar. Díky vám.